Hezký den, milí diváci. S radostí představuji paní Antonii Křemeňovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den. Vy jste zakladatelka vlastní metody funkční psychosomatika. A o tom si dnes budeme povídat a možná mnohem více témat budeme mít, než jenom téma funkční psychosomatika. V podstatě vaše práce, váš život. Moc se těším na povídání. Já taky děkuji za pozvání. Já bych nejraději začala, paní Antonie, to jméno se mi moc líbí. Jak jste se k tomu vůbec dostala? A jak dlouho vlastně už takhle působíte? Tak ve vodách psychosomatiky, posléze funkční psychosomatiky, se pohybuju přes 20 let, i když začalo to mnohem dřív. Začalo to v době, kdy mě bylo zhruba 30 a kdy mi pan doktor sdělil, že mám dvě možnosti. Buď co 2 roky operační sál a mezi tím léky proti bolesti. A druhá volba byla, že se naučím žít. Tehdy to bylo za blahé totality. Pro mě to byl úžasný šok, protože když vám lékař řekne, že se máte naučit žít, tak jsem koukala a absolutně jsem nevěděla, co s tím. Ve své podstatě on taky nevěděl, co s tím. No a já jsem teda vyšla z té ordinace a pro mě představa, že budu neustále pod lékama proti bolesti, to bylo prostě nepředstavitelné. Takže jsem začala objevovat jiný svět, začala jsem objevovat alternativy, až jsem se posléze dostala k nové germánské medicíně, která je vlastně základem funkční psychosomatiky a je obohacená o učení takových lidí, jako je Ekman a jeho emoce, o Maslowovu pyramidu potřeb, o profily osobnosti, jako je Jung. A funkční psychosomatika to vše dala do jednoho celku, a ve své podstatě, tak jak se říká, že všechno souvisí se vším, tak tady opravdu ty vazby a vztahy jsou vidět. Ty jsou naprosto jasné. A to je ve své podstatě to, co do dneška mi zůstalo, v čem se dál, dá se říct, hrabu, v čem se dál vzdělávám, v čem neustále objevuju nové a nové věci. A vlastně to je metoda, věc, která mě naučila svým způsobem žít a opravdu žít tak, že žádný operační sál, žádné prášky proti bolesti, to mi už dávno nehrozí, protože principem je vlastně pochopení života, pochopení nemoci a pochopení vazeb a vztahu mezi naším životem, mezi tím, jak žijeme, jak myslíme, jak emočně prožíváme a jak se to odráží v našem těle. Čili pokud bychom měli popsat funkční psychosomatiku, je to snaha vysvětlit klientovi, pacientovi, pomoci pacientovi skrze hledání příčin a následků plus řešení následků? Já bych to jenom trochu opravila, tu definici, protože ono to není hledání. Ty příčiny jsou jasně dané. Funkční psychosomatiku si můžete představit jako určitá pravidla hry, která platí. A platí pro každého člověka. Proto mě to fascinuje. Protože, já vám to vysvětlím, ono je to tak třeba, že... Dejte nám nějaký příklad. Když se současná situace, spousta onemocnění dýchacích cest a podobně. Dýchací cesty reagují na dvě emoce. Reagují minimálně na strach a reagují na touhu separovat se, to znamená na smutek, na oddělení. A vlastně to se projektuje do dýchacích cest. V okamžiku, kdy se budete bát o život, tak vám začnou reagovat plíce. Jo? A budete mít potíže s plícema. Nebudu tady vysvětlovat do detailu, co se tam odehrává, to bychom tady byli ještě zítra. Ale opravdu vám začnou reagovat plíce a onemocní vám plíce. V okamžiku, kdy budete mít strach, že tu nemoc dostanete, nebudete ji chtít mít a podobně, odnesou to dýchací cesty horní. Takže jsme tam, kde jsme nechtěli být a jsme u onemocnění dýchacích cest, u různých chřipek a různých těchto typů vírových onemocnění, u plic bakteriálních onemocnění, které se k tomu přidávají. A současná situace třeba tomu hodně napovídá, protože ti lidi nechtějí dostat
ty úžasné nemoci, o kterých se tady teď mluví, že tady lítají. Takže se vlastně od toho chtějí separovat, mají z toho strach, tím pádem se jim aktivuje onemocnění dýchacích cest, případně plic u těch horších případů. A jsme tam, kde jsme nechtěli být. A to platí u každého. Stejně tak, když se například budete bát, že nebudete mít co jíst, nebo budete řešit hodně diety, opravdu to budete řešit, tak vám onemocní játra. A to platí ve všech případech. Neexistují výjimky. Jo, proto ta funkční psychosomatika, která mě fascinovala tím, že je to vlastně ucelený jednotný systém a ona nehledá příčiny. Ona je má přesně dané, ona přesně ví, když se budu chovat tak, odehraje se v těle přesně to a to. Když teda má danou příčinu, tak co pokračuje dál? Vy teda vysvětlíte tomu člověku, někdo k vám přijde, že má problémy s dýcháním a vy mu řeknete, tak jste sevřený, vaše plíce, vaše průdušky jsou sevřený, protože se bojíte. A co dál? Ve své podstatě dnes se hodně mluví o stresu. Stres není ničím jiným než konfliktní fázi onemocnění. My nemáme nic ze stresu, my se do stresu dostáváme tím, že vlastně nějakou situaci nezvládáme. Takže my tady učíme ty lidi, jakým způsobem zvládat ty situace, aby se právě nedostávali do těch stresových situací, do těch konfliktních situací a aby právě tím pádem nespouštěli ta onemocnění, která jsou v těle. Z druhé strany, když už to onemocnění mají, tak jim vysvětlíme, jak to bude probíhat, protože to je taky naprosto jasně, naprosto daný. To znamená, my jim vysvětlíme, jaký průběh to onemocnění bude mít, takže ten člověk se ve své podstatě sklidní, on ví, co se bude dít, co se bude odehrávat a ten průběh je kratší a rychlejší. A pro příště už ví, že tímhle způsobem tedy ne, anebo si zadělává na opakovaná onemocnění. No, tady my vysvětlíme, jakým způsobem, ono to je cesta, právě proto hovoříme o cestě, protože to není o tom, že by ten člověk se jednou dnes zbudil a najednou byl úžasný a přestal prožívat emocema, která se notabene učí od dětství. Jo, my od dětství okoukáváme emoce od svých rodičů, způsob chování v určitých situacích a mnohdy si vůbec neuvědomujeme, že to naše chování, které vlastně předvádíme, je to, co nám spouští to onemocnění. To je to, co není úplně v pořádku. Takže my se tady musíme překlenout přes tuto část a naučit se chovat se jinak. Chovat se tak, abychom se z těch emocí co nejrychleji vymanili, protože sama víte a znáte lidi, kteří se dokážou rozčilovat ještě měsíc. Nejlepší je to u choleriků, ti se naštvou, skončej. A lidi kolem nich jsou z toho ještě 14 dní hotoví. Jo, že to má pro ně dlouhý době. Tady my jsme v té funkční psychosomatice vlastně zjistili, že z profilu osobnosti můžete udělat profil zdraví. A pokud víte, jak je ten člověk nemocný, tak dokážete říct, jaký je člověkem. To znamená udělat jeho osobnostní profil. To jsou ty vazby a vztahy, které mezi tím vlastně jsou, které jsou. Dala by se říct, že jsou to zákonitosti, jo? Jsou prostě daný. Čili vy jste schopný udělat takovou celkovou analýzu pro toho člověka, pro toho vašeho klienta? Jo, já dokonce připravuju teď na web, že dáme testy osobnosti a testy zdraví, které půjdou v ruku v ruce, že vlastně na základě nějakých zodpovězených otázek jsme schopni říct, jak se ten člověk v určitých situacích chová a jaké orgány vlastně má tím pádem v těle ohroženy. Já se ještě vrátím teda k těm plícím a průduškám. Přijde teda k vám klient a řekne, dobrý den, špatně se mi dýchá a mám neustále problémy, už se to opakuje několik let a vy mu teda řeknete, proč to má. A pak mu poradíte, co s tím má dělat, že se třeba má přestat bát a on vám řekne, no jak se mám přestat bát, a mě to je tak silný. Zásadně neříkáme klientům, přestaňte se bát. Co mi připomíná, tak když jednou přišel tatínek s holčičkou, která se bála nových věcí a podobně. A psycholog jim taky říká, naučte ji, aby se přestala bát. To se dobře říká. Strach je jednou z emocí, s kterou jsme se narodili. Ostatně podle právě Paula Ekmana,
s čímž my pracujeme, se zjistíte, že emoce jsou věci, které nám jsou dané, jsou nám vrozené. Jo, oni to zdůvodňují tím, že ve své podstatě člověk reaguje v těch emocích mimikou obličeje úplně stejný. To je právě jedna z věcí, kterou se i zabýváme, že se snažíme přečíst obličeje těch lidí, protože ten obličej vám řekne, jakou emoci skutečně ten člověk prožívá. My standardně známe strach, známe zlost, známe smutek, ovšem pouze ve vztahu se ztrátou někoho a o ostatních emocích celkem moc ani nemluvíme. A tady my se učíme odečítat opravdu tu skutečnou emoci, protože ta skutečná emoce už vám rozstřídí, vytřídí určitou oblast, v které se máte pohybovat a kde máte případně tu příčinu, jak říkáte, hledat. Jo, to je takové určité kritérium, že opravdu tam, tady teďka je to tenhle ten typ konfliktu, tady mám tenhle, tyhle ty typy, tady mám tyhle ty typy a ta emoce vám toho hodně napoví. Takže když vy zkombinujete ty emoce s těma dalšíma věcma ještě, tak jo. Se vrátím k té holčičce a já jsem té holčičce vlastně tehda i tatínkovi vysvětlovala, že vůbec nevadí, že se bojí. Že důležité je, co s tím strachem dál udělá. Jo, jestli ho dokáže překonat nebo nedokáže překonat. Protože když ho dokáže překonat poprvé, po druhé, po třetí, tak pak už ten strach není tak velký. A to je to důležité. U nás někteří lidé učí vlastně, že emoce nemáme prožívat a že jsou špatné emoce. Mně se na jedné přednášce shodou okolností na Slovensku stalo, že tam přišel pan psycholog. Paradoxně se ta přednáška jmenovala Umění žít. Byla sranda, přišel tam pan psycholog a nám tam začal vysvětlovat, že vlastně nesmíme zažívat zlost. Já jsem mu vysvětlovala, že to je úplně normální emoce. Pro mě třeba motivační. Já když se naštvu a naštvu se především sama na sebe, tak jsem schopna úžasných výkonů. A myslím si, že je x dalších lidí, kteří to mají taky tak. Jo? Že vlastně opravdu ten stupeň toho naštvání se je taková motivační věc, která mi pomůže vlastně překlenout určité překážky, které zrovna tam byly a tak. A on tehda vysvětloval taky nějaký paní, říká, ale to je špatná emoce a tu nesmíte, tu musíte potlačovat. A jedna z těch paní, která tam byla, která vlastně už předtím u mě absolvovala seminář, mu říká, víte, ale já jako tu emoci opravdu prožívám, já si ji užiju, moje děti už jsou na to zvyklé, oni se na mě podívají a říká, bacha, maminka se bude rozčilovat, takže zmizí, počkají, až já se, jak se říká, vyprudím. No. Tak přijdou zkontrolovat, jestli už jsem v pořádku a já se za chvilku z toho dostanu a vlastně je mi dobře a nic se neděje. Jediné, co je důležité při té emoci zlosti, aby člověk neurážel a neponižoval ostatní. Ale to už je pak kombinace s dalšíma emocema. Jo, pokud se jenom čistě vztekám, tak se vztekám a nic se vlastně neděje. A on tam začal vyskakovat a začal vykládat, no ale vy nesmíte ty emoce prožívat. A Proč ne? Musíte pozitivně jaký myslet. Má ten pán důvod? Nám tvrdil, že musíme pozitivně myslet. A mu říkám, pro mě pozitivní myšlení znamená, že v té emoci zbytečně nesetrvávám, užiju si ji, prožiju, vystoupím z ní. A on začal znovu vyskakovat, říká, no ale to nesmíte. A já říkám, no ale pozitivní myšlení je z mého pohledu manipulace, tak jak ji podáváte vy. To on začal vyskakovat ještě víc jak čertík z krabičky a začal říkat, no ale já jsem šéf komory pozitivního myšlení na Slovensku. A já říkám, no a co má být? A teď on začal. A to už se ale vztekal, jo? To byla ta sranda. A teď tam jako vyskakoval jak čertík z krabičky a říká, no ale já jsem studoval u Carnegieho. A říkám, no a co, já jsem studovala u kanadské lékařky a co má být? On už tam opravdu vyskakoval úplně nepříčetně a majitel těch objektů, který tam byl, ten tam v koutě řval smíchy. Já jsem se na něj pak podívala a říkám, a kde je to vaše pozitivní myšlení? Jo, člověk, který nám káže, jak nemáme vlastně prožívat ty emoce, jo, a začne tam takhle vyskakovat. Takže opravdu emoce prožívejte, užívejte si je, jenom v nich nesetrvávejte zbytečně dlouho, protože to je to, co vám pak způsobuje potíže v těle. Tohle, když lidi pochopí, tak máme vyhráno. Mm-hmm. Čili v podstatě by poradíte člověku, jak si poradit s tou emocí, dejme tomu s tím strachem, tak. Jak ho zvládnout a prostě jak se s ním poradit. Podle toho, jak na tom je, někdo má opravdu
ten strach v sobě tak zarytý a tak hluboký, že vy vidíte sama, že to není na měsíc, že to bude třeba na půl roku nebo na mnohem delší dobu. A někdy zase stačí jenom, aby se mu v té hlavě překliklo jedno uvědomění a dokáže s tím výborně pracovat. Přesně tak. A co se potom děje dál, když mu teda poradíte, jak se s tím naložit, nebo jak se s tím poradit, co se děje dál? Já se ještě, jestli můžu, tak se trošičku vrátím ještě k tomu strachu a řeknu vám případ, kdy já jsem byla s naší malou cácorou v Disneylandu a jí bylo 6, 7 tak nějak. První atrakce, na kterou jsme vlezli, byl vláček na Hromovou horu. To je horská dráha ve skalách. Ona předtím nic takového nezažila. Takže my jsme slezli a ona se mi klepala, brečela a říká, já jsem se bála. A říkám, no dobrý, máme po Disneylandu, takže jako už si to neužijem. A ona tam tak stála chvíli, brečela a po chvíli jej říkám, prosím tě, nechtěla bys už toho nechat? A ona se na mě podívala a říká, no ale já jsem se bála. A tehda mi to docvakla, říkám, no a co? A ona se podívala, zarazila se, říká, no ale já jsem se fakt bála. Já říkám, no a co, tak se zbála. Říkám, ono to někomu vadí? Jedině snad tobě. A já jsem tady pochopila, že u těch dětí i u těch lidí my se bojíme toho, že se bojíme ve své podstatě. Mm-hmm. Jo? Já jsem pochopila, že my máme strach říct, že máme strach, protože by se na nás někdo mohl špatně dívat. Jo, takže i u těch dětí, kdy, nebo i u těch dospělých, kdy jim vysvětlíte, že přece vůbec nevadí, že oni se bojí, tak se ten strach zmenší právě o ten strach z toho, že mám strach. Rozumíme si? Jo? To je ta finta, která v tom ve své podstatě je. A u dětí to funguje úžasně. Oni když pochopí, že vůbec nevadí, že se bojí, že je důležité, aby to vlastně překonali nějakým způsobem, jo? Že dobrý, tak se bojím, tak co? Tak nic, no, tak prostě něco zkusím udělat. Jo, chvilku se zastavím a pak zkusím něco udělat, abych se z toho dostala. No a obdobně to funguje ve své podstatě i u těch dospělých, kde my jim vysvětlujeme, jakým způsobem mají se sebou pracovat, jakým způsobem úplně nejlepší je vlastně metoda odosobnění. V jedné z knih, myslím, že v síle myšlence dvojky, v manipulacích, tu tady nemáme dvojku. Na kameru, vy jste napsala, je to, máte 4 díly, že jo, síla to, myšlenky. Ano. Cyklus síla myšlenky má 4 díly, jednička je o emoci závisti a nenávisti s podtitulem prokletí, dvojka má podtitul manipulace, trojka má podtitul nemoci s emoci a 4 má podtitul opačný, přesmičkový, každá má trochu jiný obsah ve své podstatě a všechny se týkají především našeho zdraví a našich emocí a jakým způsobem s tím pracovat. No a v té dvojce je kapitolka, která se jmenuje Plyšák, prozaicky. Používáme hračky, plyšáky k tomu, abychom se naučili odosobnit se tak, abychom si dokázali poradit sami sobě. Metoda odosobnění je důležitá proto, protože všichni víme, že radit druhému se radí nejlíp. Druhému to umíme. To my jsme odborníci. Protože jsme objektivnější, když máme radit sobě, tak jsme vůči sobě subjektivnější. Nejsme objektivnější, protože ani nemůžeme být. Z jednoho prostého důvodu. My to vždycky bereme z našeho úhlu pohledu. Jo? Kdežto ten člověk, tomu můžeme tím jenom ublížit, protože ho můžeme nutit k něčemu, co bychom v té situaci sice udělali my, ale my za sebou nemáme jeho život. Takže takový ty řeči o tom, že se do někoho dokážu vcítit, nedokážu. Já jsem neprožil jeho život, já nevím, jak se ten člověk cítí. Já můžu dělat jednu jedinou věc, já se můžu snažit ho pochopit. A v tom okamžiku, když jako pochopím a pochopit ho můžu pouze na základě svých znalostí a zkušeností, na základě svých prožitků toho moc neudělám. Opravdu potřebuju mít znalosti, zkušenosti, potřebuju toho hodně vědět. Tak v tom okamžiku jsem schopná tomu člověku poradit. A on to musí být, kdo přijde na to, že vlastně tudy vede ta cesta. To je úplně ideální stav samozřejmě. A ta metoda odosobnění spočívá v tom, že vlastně já to jakoby přendám na někoho jiného, postavím se před sebe jako právě ta kamarádka, a radím si jako té kamarádce. Tuhle metodu používají malé děti, kterým je nějakým způsobem ubližováno. Možná jste si toho někdo všimli.
Ale ty děti si hrají, třeba holčičky, když jsou zneužívané, tak oni to projektují do té panenky. A oni si opravdu hrají s tou panenkou, jako kdyby se to dělo té panence, ne jako jim. A tuhle tu metodu jsme okoukali a začali jsme ji používat a když se někdo naučí fungovat principem plišák, tak opravdu to funguje úplně úžasně. A přestože muži jsou někdy skeptičtí, tak jsou takoví, kteří to používají a používají s úspěchem, protože to je způsob, jak si pomoct ve své podstatě v každé situaci a z každé situace. A to je na tomto úžasné, protože my se snažíme nejenom řešit s tím člověkem, jak říkáte, že přijde s těma dýchacíma cestama, tak jeho dýchací cesty, ale nasměrovat ho tak, aby jeho další cesta životem už byla bez toho, aby byl nemocný. Jinak, když už jsme u těch dýchacích cest, já jsem jako dítě byla astmatik. Astma je podle medicíny nevyléčitelná nemoc. Já můžu zkonstatovat, že možná má medicína pravdu, protože oni ji neumí vyléčit, takže je nevyléčitelná. Ovšem, já jsem se svýho astmatu zbavila. A nejsem jediná, takových lidí znám už x dneska, protože opravdu z toho vystoupili. Vy jste napsala první knížku Síla myšlenky prokletí. To je téma, o kterém se málo mluví, ale které přesto docela dost lidí řeší, protože teď nemyslím takový to klasický prokletí, jakože babička z třetího kolena proklela další tu linii žen, ale mluvím o prokletí, kdy třeba někdo někdy ve velkém steku zlosti něco proklejeme, někoho proklejeme a vůbec se neuvědomujeme, že jsme třeba způsobili, záleží na síle člověka a síle té situace, že jsme třeba někomu mohli hodně ublížit. Mohla byste teda poradit divákům, když se jim to stane, že třeba někoho proklejou z bolesti, ze vzteku? A vůbec celkově, co je to prokletí? A když už to teda uděláme ze zoufalství, tak co s tím máme dělat? A když jsou těžší případy, teď mám úplný výpadek ještě, ale jeden z herců, který už dávno zemřel, tak tam... Myslíte Boris Ersnera? Jo. Tak kdybyste teda ještě poradila v tom případě, kde to prokletí už je opravdu několika generační, tak co s tím? Jedna věc. Přestaňme se prokletí bát. Prokletí není nic jiného než emoční program. Mm-hmm. A někdy je ale velmi silný. Záleží, jak silní jsme my. Ano. Víte, prokletí funguje tak, představte si, že máte dva domečky. Jeden je udržovaný, neteče do něj, nemá děravou střechu, je prostě úplně v pohodě, je dobrý. A vedle stojí domeček, který má děravou střechu, nedoléhají mu okna, nedoléhají mu dveře. Přijde bouřka. Co se stane? A teď jsme u toho. Buď budete ten udržovaný, opravený domeček, anebo budete ten děravý domeček. Jo, to je celý princip. Mně se to taky často stává, protože já jsem u některých lidí hodně oblíbená, protože říkám věci, které si jiní myslí jinak. Takže mě, když doma začnou ožívat hrníčky, tak se usměju a řeknu, aha, zase mě má někdo rád. Jo, a prostě ten hrníček maximálně on normálně leží na desce a najednou prostě se skočí z té desky a spadne na zem, no tak spadne. No. Tak říkám, já se usměju a řeknu, dobrý, zase mě má někdo rád. Je fakt, že používám ochranný kameny. Běžný člověk, pokud není v nějaké pozici, kde by někomu vadil a podobně, tak politici by měli mít všichni, si myslím, ochranný kameny. I když jako zase... Těch je dost, vyměníme, když bude nejhůř. Takže prokletí je opravdu jenom emoční program. Je to naše emoce, díky které my vytvoříme v rámci závisti nebo nenávisti, vytvoříme určitý program, který vlastně vyšle mě cíleně k tomu člověku. Znovu zopakuju, pokud budete silný domeček, nic moc se nestane. Pokud by to bylo i na ohrožení života, tak já nevím, se vám... rozbije auto, ale vám se nic nestane. Jo, takže takhle to funguje. Prokletí rozhodně nemůže za nemoci standardně. Na to pozor. Jo? Nemoci si spouštíme sami svojí vlastní hlavou. A to, co jste narazila na ten případ právě Borise Ressnera, ano. On měl hrozný strach z toho, že v těch 50 umře.
a jsme doma. A zemřel samozřejmě na plicní potíže, protože, jak už jsem říkala předtím, obava o život se generuje do plic a pokud je silná, tak vám vygeneruje rakovinu plic. Takže žádné prokletí. Tam to bylo v jeho hlavě, tam to bylo jeho emoční, ty, který on si postavil do té hlavy tu myšlenku, že mají rodové prokletí a proto on vlastně zemře. Prokletí fungují pouze tak, aby se vám nedařilo. To jsou emoční programy tak, aby se vám nedařilo. Takže když vezmeme dva lidi, oni budou dělat totéž, budou mít stejné možnosti, tak ten, který nebude prokletý, když řekneme, tak půjde tou cestičkou v pohodě a ten druhý bude mít neustále klacky pod nohama. Takže to bude horší. To je princip prokletí. A jak ho zrušit? Ono, když je jednorázový, tak se zrealizuje a zmizí. To znamená, hodí vám tam ten klacek pod nohy jednou. Pak jsou takoví lidi, kteří si při měsíčku neustále generují takovéhle programy vůči někomu, takže se vám to opakuje. Tady snad pomůžou už jenom ochranné kameny, protože ty to odchytají a s tím člověkem stejně nic neuděláte. Tady s ním udělají boží mlýny, ty malou. Mm-hmm. Ještě nám prozraďte, říkáte ochranné kameny. Jak pracujete s těmi ochrannými kamenama? Vezmete libovolný kámen nebo nejlépe polodrahokam? Vyberete si kámen, který se vám líbí, který s váma souzní. Může to být i obyčejný kámen? Může to být i obyčejný kámen. Ty drahokamy jsou čím tvrdší, tím lepší, protože on víc vydrží. Tak třeba takový křemen nebo křišťál? Křišťál vůbec ne. Ne? Křišťál je kámen, který chytá úplně všechno. Proto se používá vlastně k věštění a k dalším věcem. Křišťál se jako ochranný kámen nehodí. A co byste doporučila jako ochranný kámen? Jakýkoliv, opál, cokoliv. Opál, ametyst. Cokoliv. Mm-hmm. Cokoliv, co se tomu člověku líbí, vůbec neberte v úvahu znamení, vyberte si opravdu to, co se vám líbí, to, co vás přitahuje, když jdete si koupit kámen s tím, že vás má chránit, tak takový kámen, omýjte ho a požádejte ho o to, aby vás chránil před cizími vlivy. Stačí. Ano, dobře. Stačí. Jako je fakt, že my tomu umíme dát, umím tomu dát trošku větší sílu a to už je, jo, úplně stačí. Takhle to úplně stačí, když se ten člověk dá ten kámen. Stává se pak, když opravdu jste terčem nějakých útoků u těch kamenů, třeba, že máte kámen, který máte provlečený přes řetízek, znamená, že má kolečko a ten kámen vám spadne, aniž se rozbije, když už toho má dost třeba. Se pak stává. Jinak ty průhledné kameny, když se generuje závist, tak oni vevnitř jakoby zmlhovatí. A ty kameny, které, kde byla nenávist vyloženě, tak ty vypadají, jak kdybyste je posekali nožem. Oni opravdu fyzicky změní svůj vzhled. A takové ty úplně tvrdé kameny, jsem měla jednou kámen, ten byl krásně zelený. A asi po dvou letech nošení na něm byly takový hnědý skvrny, jak kdybych na něj lila kyselinu. Takže tak pak vypadají kamínky, tak pak je třeba jim poděkovat, omít je a nechat je někde dožít v krabičce. Ale stejně ten silný emoční program visí ve vzduchu. Je někde poblíž toho člověka, v auře toho člověka. I ten se přece musí zrušit. To je to, co říkám, pokud byl vyslaný, tak on se zrealizuje. Pokud jste ten silný domeček, tak se zrealizuje tak, že já nevím, zakopnete. Nebo vám opravdu spadne ten hrníček a rozbije se ten hrníček, ale vy zůstanete celý. Tím se zrealizuje a mizí. Realizace končí. No někdy, jak vidíte sama, vydrží několik generací. Tak třeba u toho Borise Resnera, tam vlastně vymřeli všichni v té linii, zemřeli do 50 let. Ano. To se dá načít na Wikipedii. Ano, jenomže Boris Lesner nezemřel v 50, on zemřel v 55, pokud se nepletu. Nebo plus minus. Protože prostě on se strašně bál a jsme u toho. Jestliže já si do té hlavy postavím, já jsem rodově prokletá a všichni zemřeli v 50, tak já zemřu taky v 50 a jsem v háji. Dobře. Protože opravdu na tu rakovinu plic v tomhle okamžiku zemřu. S rodovým prokletím jsem občas pracovala. A nejlepší bylo, když si jedna paní proklala vlastně svůj vlastní rod, jednu rodinu, která vlastně byli to šlechtici, jenomže zapomněla na to, že ten šlechtic se spustil s její dcerou ve své podstatě a ta dcera s ním měla potomka, takže když proklala ten rod, tak proklala i toho svého potomka ve své podstatě. Takže to bylo takový zajímavý, ale i rodové prokletí
se nese generacemi maximálně 150 let. Větší sílu nemá. Opravdu není o zdraví, je o tom, že se tomu člověku nedaří nějakým způsobem. Protože kdyby to prokletí nechalo ty lidi vymřít hned, tak by se nemohlo realizovat. Ono ty lidi potřebuje a potřebuje je mít živé, aby mohlo fungovat, aby se mohlo realizovat. Jo, takže tam není důvod, on potřebuje ty potomky ve své podstatě, aby tam bylo. A i to se dá zrušit, že vlastně na té generaci už dál nebude fungovat a že už to bude fungovat normálně. Tady největším nepřítelem je opravdu ten strach z toho. To je to nejhorší, co tam může být. Asi ideální zrušit přes nějakého silného člověka. Někdo si pozve faráře nebo jde k farářovi, někdo zase silného léčitele. Proč ne? Ano. Druhou knihu, kterou jste napsala, byla o manipulaci. Manipulace, ano. To je taky věčné téma. Jak vnímáte, takže první otázka by byla, jak vnímáte manipulaci a které typy lidí, nebo kdo potřebuje manipulovat ostatními? Proč vůbec manipulace existuje? Ve své podstatě, když se vrátíme i k dnešní době, dneska se objevil v obrovské míře, já tomu říkám, dva syndromy. Syndrom moci a syndrom peněz. No a principem, jak toho dosáhnout, jsou samozřejmě manipulace. To jsme u toho. Ve své podstatě manipulovat druhým člověkem potřebuje člověk, který je sám o sobě slabý. Jsou to lidi, jejichž úcta a respekt není v pořádku, protože ti si tím dokazují svoji sílu. Takže manipulátoři jsou aktivní lidé, kteří vlastně touží pomoci a sami mají úctu, respekt v háji. Na rozdíl od těch, kteří jsou manipulováni, to jsou ti, kteří taky mají úctu a respekt v háji, akorát jsou pasivní. Takže obojí, nebo obě skupiny lidí touží potom též, to po uznání, po respektu, akorát jední tím, že manipulují, druzí tím, že se nechávají manipulovat a jsou pasivní. Jak z toho ven? Není? Když vám přijde klient a říká, já jsem zoufalá, zoufalý, dcera, manžel se mnou manipuluje, co mám dělat? No nenechat se. To opět jsme lekce, u té cesty, já vím. Opět jsme u té cesty, kdy vlastně učíme ty lidi koukat na ten svět jinak a svým způsobem i jinak se začít chovat. To, co tady říkám od začátku, ono to není o tom, že ten člověk přijde na jednu klientelu, tam si povykládáme a on tím skončí. Jestli tím skončí, tak tím skončil ve své podstatě. Jo, to, co tady od začátku opakujeme, i váš pořad se jmenuje Cesty k sobě. Ano, ano. Takže ve své podstatě je to o cestě k sobě. To znamená, je to o té cestě, kdy ten člověk krok za krokem se vymaní ze starých vzorců, ze starého chování a naučí se chovat a žít úplně jinak. Mí studenti tvrdí všichni, že jim vlastně funkční psychosomatika, její studium, totálně změnilo život. Jsou prostě jiní. Jo? Nejsou dokonalí, dokonalí není nikdo. A krok za krokem jdou tím životem, směřují k tomu cíli, k tomu, aby naplnili své talenty, svoji inteligenci. A to si myslím, že je i smyslem života. Naučit se žít v pohodě. A k té pohodě ti studenti směřují a pokud bychom byli všichni v pohodě, tak se neděje to, co se děje. Že jo? Vaše třetí kniha měla titul Nemoci s emocí. O tom jsme se už dneska bavili, ale těch nemocí je mnohem víc. To není jenom o plicích a o játrech, ale třeba, co byste poradila člověkovi, který má problémy s trávením, se žaludkem, což mnoho lidí má problémy s trávením, že něco nemůže strávit? Dá se to zjednodušeně tak říct a teď je otázkou buď něco, anebo někoho. Od toho se odvíjí typ onemocnění, to znamená, buď se mi tam množí bakterie, tvoří se mi tam nádorky, pak je to o nějaké situaci, která mi v tom žaludku leží, anebo je to o vředovitosti v tom žaludku, že se mi tam tvoří vředy, a pak je to o tom, že vlastně nemůžu strávit někoho. V tom je ten rozdíl. A to jsou opět ta pravidla, která spolu souvisí, že u těch vředů se vždycky jedná o nějakou osobu, která ve své podstatě mi v tom žaludku leží, kterou tam mám danou.
trávicí trakt obecně reaguje především na emoci zlosti. To znamená, říká se, že jsou to typicky i žlučníkáři, že jsou typičtí lidi, kteří vlastně se neustále rozčilují a podobně. Nemusí to být vždycky o vzteku, může to být také o boji s někým, s nějakým člověkem. Když s ním budu bojovat a budu samozřejmě naštvaný, protože boj podmiňuje vztek, jsou zase dvě emoce, které my hážeme do jednoho pytle. Zlost a odpor. Odpor ve významu boj s někým, což je emoce puberťáku. Tady, když vezmu ty emoce, tak oni jsou úžasné, jak nám nabíhají sílí v určitém období života a my v určitém období života máme za úkol s těma emocema se nějakým způsobem vypořádat, tak aby nám neovlivňovali další život. A to je třeba princip, proč je tolik dětí dneska ADHD, protože v tom období, kdy oni se mají učit úctě a respektu, kdy se mají učit soustředění a pozornosti, což je období od období, kdy to dítě začne já sama, až vlastně do puberty. To je jedno z nejdelších období v životě, kde se tohle má to dítě učit a rodiče mu mají být nápomocní, pomáhat mu a ne honem spěcháme, dělej a podobně. Tak tady vlastně likvidujeme a vytváříme z těch dětí něco, co se nám pak vymstí ve své podstatě. Takže tady je ta práce právě s těma emocema ve vazbě na ty nemoci. A z mých zkušeností většina nemocí je opravdu spouštěna naší hlavou, našima emocema, naší mysli. Samozřejmě nejsou to jenom plíce, jsou to játra, ledviny, jsou to ženské orgány, prostě všechny systémy. V mé podstatě i roztroušená skleróza, jsou to všechny věci. Pracovala jsem s paní, která měla RS-ku v takovém stavu, že nebyla schopna udržet hrníček. Ona se srovnala natolik, že dneska vaří, jo, vyšívá. To znamená, rozhýbala ty ruce do jemné motoriky zpátky, protože chtěla. Průšvih je s nohama, protože u nás neexistuje taková rehabilitace, která by jí dokázala zrehabilitovat ty nohy, protože to po těch letech samozřejmě potřebuje, aby jí vrátili úplně zpátky. Ale i tady se s tím vlastně dělat má a opravdu zase je to v té naší hlavě. Je to roztroušená skleroza, je jinak řečeno reflex smrti. To znamená, že ten člověk se v životě dostal do takové situace, kdy už nemůže dál. A reflex smrti známe u zvířat. Oni, když jsou napadení nějakým predátorem, tak se vlastně tváří jako mrtvolka. Jo, udělají vlastně, použijí tento reflex jako obranu a přesně tohle udělá člověk. On je tak tím okolím někým usurpován, že vlastně se stáhne do té pozice té mrtvolky a když v tom je dlouho, tak mu odejdou svalstva a má z toho tu roztroušenou sklerózu. Takže to je ten vtip, kterým vlastně my se dostáváme do těch nemocí, aniž si to uvědomujeme, aniž to víme. Čili cesta ven je asi osvobodit sám sebe z nějakého... Dá se to tak říct. Možná zajetí ve vztahu nebo prostě křečovitýho vztahu? Dá se to tak říct, i když oni to dostávají i děti a ze vztahu s rodičů se neosvobodíte. Tady jde o to jenom naučit se opět ten vztah brát trošku jinak. My jsme hodně vztahovační, hodně si spoustu věcí berem. Takže když se naučíme odosobnit od některých věcí, to je, jak jsem říkala, u toho cholerika. Cholerik je za 5 minut v pohodě a to v okolí ještě 14 dní je v háji. Takže když se odosobníme a naučíme se, pochopíme, jak se vlastně ten cholerik, proč to vlastně dělá, jakým způsobem se chová. Říkám, pokud nás neuráží, tak o nic nejde. Pokud nás uráží, tak už to není čistý cholerik, už tam je něco jiného. Ale na tom profilu je to vidět úplně nejlíp. My třeba tvrdíme, že nejlíp jsou na tom flegmatici. Jo, že těch se nic netýká. To není pravda. To jsou vnitřně tak citliví lidé. Oni jsou neskutečně citliví. A to, že oni navenek mají pozici flegmatismu, je jenom proto, že oni neví, co v té situaci mají dělat. Je to nikdo nenaučil. Oni pocházejí většinou z rodin, kde se nic neřešilo. Všechno se zametalo pod koberec, takže oni se dostanou do nějaké situace, kterou by měli řešit a oni neví, co s tím. Takže se stáhnou. A i to se podepisuje všechno na svém zdraví. Když jsem narazila na ty profily osobnosti, tak profily osobnosti, tak jak my je známe, to znamená cholerik, flegmatik, sangvinik, melancholik,
jsou vlastně konfliktní profily osobnosti. Oni vám přesně říkají, jakými konflikty ten člověk v životě bude trpět. Jakými onemocněními bude ten člověk v životě trpět. A tyhle typy osobnosti jste popsala v jaké knize? V knize zatím profily osobnosti nejsou, zatím to jsou jenom emoce. Osobnosti máme zatím v plánu. Ten čas neskutečně utíká a nějak nestíhám, protože teď sice ne, teď máme přednášky zakázané, takže teď já toho období využívám k tomu, abych vlastně připravila nové studijní materiály pro studenty. Dělali jsme nové webové stránky, takže my opravdu té činnosti je co dělat pořád, je neustále co dělat. A mezi tím učím, mezi tím mám studijní skupiny, nějaké semináře připravujeme a další akce. Takže doufám, že na podzim už nás spustí i přednášky zase. Takže to pro mě bude znamenat několika měsíční cesty, především po Slovensku. Jezdíte z Prahy na Slovensko? A já už v Praze nebydlím, já jsem se před rokem z Prahy odstěhovala. Takže já teď bydlím zpátky ve svém rodišti na severní Moravě. Mm-hmm. Ale v Praze míváte poradny, jestli jsem tomu správně tady mívám, rozuměla. V Praze mívám jednak, já tomu říkám klientely, mívám tady klientské dny, kdy mi chodí klienti, zásadně teda na objednání. A mívám tady studijní skupiny, dělám tady semináře a další akce, takže jezdím sem. Tak jak jezdím na Slovensko, tam je to obdobné, tak i tady. A to, kdo bude chtít, tak všechno najde na webových stránkách. Máte tam určitě i vypsané termíny těch studijních skupin. A teď asi studujete všichni online, že jo? Na dálku. Vem se tak tvářit, dobře. Nicméně, věřím tomu, že zájem je veliký, obzvlášť, když mají teď lidi daleko víc času na sebe a zabývat se sebou, než když je normální provoz. Zaznamenala jste nějakou změnu během koronaviru, nejenom v chování lidí, ale tak celkově? My jsme zjistili jednu věc, přestože nám bylo zrušeno spoustu našich akcí samozřejmě, protože přednášky byly zrušeny, tak z druhé strany se k nám začali tak nějak přiklánět lidi, kteří předtím nevěděli, co se sebou. Tak jako kdyby ti lidi najednou pochopili, že opravdu cesta ke zdraví je jenom jediná. Že žádná jiná opravdu není, že opravdu je to o těch našich hlavách. Takže tak nějak jsme zaznamenali změnu chování těch lidí ve směru, ve vztahu k nám. Dřív jsme to byli my, kdo, nebo teda moje manažérka, která nabízala přednášky a akce. A dneska to začíná chodit zvenčí, že ti lidi začínají sami se ozývat a sami nějakým způsobem po nás chtějí, abychom přijeli, abychom udělali nějaký seminář, firemní školení, protože děláme i firmy, psychology a další věci. Jo, že učíme věci, které ve své podstatě u nás nikdo jiný neučí. Například? Například ty časové úseky emocí, kdy se aktivují, jak s těma emocema pracovat, jo? To u nás ve své podstatě nikdo neumí, ani psychologové se to neučí, takže my ty vazby a vztahy, tu propracovanost máme daleko větší v tomto směru. To znamená, že vy jste schopni poradit člověkovi, který teda se trápí svými emocemi a chce vyřešit ten svůj problém, že mu poradíte i, kdy si má všimnout toho, když ta emoce začíná. My nejenom, že mu poradíme, v jakých emocích je, ale na seminářích si tam může prakticky zkoušet, protože naše semináře jsou praktické. To znamená, že my tam opravdu odkrýváme určité situace a vlastně v tom kolektivu lidí oni se učí i sami navzájem, říkají takhle ne, tudy cesta nevede. A vlastně na těch praktických seminářích si to sami odzkoušejí na některých situacích. Tam se odkryjí věci, které ve své podstatě ten člověk si mnohdy nepřizná. Ono, občas lidi volají a uděláte mi konzultaci po telefonu, neudělám, protože já po telefonu toho člověka nevidím. A lidi, jak se říká, hrají divadlo. On přijde na konzultaci, teď mi něco povídá, a vy na něj tak koukáte a on vám povídá něco, co je takzvaně zástupný problém.
On si vytvořil zástupný problém, aby nemusel řešit to, co má v sobě vevnitř. Jo? A tohle to jsou věci, které je potřeba odkrýt. Jinak to nebude mít vůbec žádný efekt. A buď ten člověk chce, buď se přesto překope a dostane a uvědomí si, že opravdu zatím je něco jiného, že zatím je něco víc, anebo nechce a pak nemá cenu s ním dál ztrácet čas. Jo? Protože my opravdu pracujeme s lidma, kteří chtějí něco dělat, chtějí dělat se sebou. A na těch seminářích tam se opravdu, vy říkáte na té klientele, já mu dám pár rad, ale tam jako, my jsme spolu hodinu, za tu hodinu toho moc neuděláte. Takže tam mu řeknete co a jak a on se dal rozhodne, musí pracovat sám. Musí, nemusí, ale buď chce, nebo nechce. Jo, většina těch lidí, která se rozhodla, že ano, že podle těch rad půjdou, že si to vyzkouší, že budou dělat, tak ti se z toho celkem dostali a u nás to není tak, jak někde, že tam chodíte, jak jsme se bavili o tom, že někomu to trvá další dobu, ale u nás to nejsou housle. Takže já vždycky tvrdím, že jsem nejradši, když ty klienty vidím dvakrát. Poprvé na první vstupní konzultaci, po druhé na druhé, když mi řekne, tohle to mi jde, tohle to mi nejde, tak to ještě doupravíme a pak já ty lidi nevidím několik let třeba. Jo? A oni až po několika letech zase přijdou, že teď je něco zrovna, s čím já si nevím rady. Jo? Můžeme se spolu na to podívat. Takže nemáme z toho housle. Tak vy máte určitě, doporučíte své knížky, které jsou si způsobem takovým manuálem pro toho člověka. Dá se říct, tam máte ještě tělo napoví. Ano, tělo napoví. Na kameru. To má dvě části, jedničku a dvojku. Je udělaná po tělových systémech. Takže tam ten člověk, když má, já nevím, potíže s dýchacím systémem, tak si projede dýchací systém, podívá se, o čem to je. Čte se to poměrně dobře, protože je tam spousta příběhů. Ano. Takže na těch příbězích ti lidi mi tvrdíte, jak kdybyste psala o mě. Oni se v tom poznávají, protože ten svět je jak přes kopírák, takže opravdu ty situace my neustále zažíváme. Jeden přes druhé, úplně to samý zažíváme v mnoha případech, takže tam se ten člověk na tomu může naučit vlastně, co se vlastně u něj odehrává, co to vlastně spustilo a začít zkoušet tu cestu jinak. Jsou lidi, kteří psali, že už jenom ty knihy mu změnili naprosto život, že vlastně díky tomu, že pochopili, jak to chodí díky tomu, tak se dostali dál. To si myslím, že je to důležité. To je to, co tvrdím od začátku, pochopit, jak to tělo funguje, pochopit, jaký je princip, pochopit, že vlastně začíná to v našich hlavách, že to začíná našima emocema, naším způsobem chování. Občas někdo řekne, já to dělám špatně. Co to je špatně? To, že mě někdo něco takhle naučil, já jsem to okoukala od rodičů a takhle se chovám. Teď jsem velká holka, můžu se rozhodnout, že to změním. Když už jsme u těch knížek, vy tam máte ještě něco, čemu já říkám můj poklad. Je to Pohádkový tábor, to je kniha určená dětem. My tvrdíme, že od 3 do 99 let, protože i mnozí dospělí to čtou, kteří mají rádi pohádky. Je to vlastně funkční psychosomatika v pohádkách a říkankách. Ta kniha vznikla takovým zajímavým způsobem, kdy mi slovenská manažerka říká, co budeš v létě dělat. Já říkám, no budu něco psát. A ona mi říká, tak napiš tu knihu pro děti. A já říkám, to nejde. Ona znovu, napiš tu knihu pro děti. A já jsem ji znovu zopakovala, to nejde. A když mi po třetí řekla, napiš konečně tu knihu pro děti, tak jsem zrušila to, to nejde. A začala jsem přemýšlet o tom, jak by to šlo. A nakonec z toho vznikla tahle pohádková kniha, která má i úžasné obrázky, může se do ní malovat. Proto je těžká, protože ona je udělána na hrubém papíře, tak aby se do ní dalo kreslit. Znamená, že každá kniha je originál. Jsou tam jak barevné obrázky, tak nebarevné obrázky. Aby si děti mohly vymalovat? Ano, aby si děti do ní mohly kreslit. A vlastně dětskou formou, pomocí říkanek, pomocí pohádek, vysvětluje, jak vlastně to naše tělo funguje, jak se zbavit strachu, jakým způsobem se bavit kamaráda, když nás bolí bříško a podobně. Takže tam jsou pro ty děti, jsou tam ty jejich přiměřené věku techniky. Vím, že jsem dělala na Slovensku přednášku se školními dětmi. Jsme se bavili právě o pohádkovém táboře. Oni tu knihu už si četli.
A shodou okolností tam pozvali tehda i televizi, takže tam natáčeli a ptali se těch dětí, co jim to dalo. I říkají, no, my víme, jak zacházet s emocema. A to bylo o těch dětí tak úžasné, kdy oni opravdu našli tam to, co tam je v té knize. Že opravdu našli ten svůj recept, jak vlastně s tím pracovat. Jo, a že už dneska těch dětí je dost, kteří se v tom světě vyznají a tím pádem nejsou tak nemocní a jsou úplně v pohodě. Jinak pohádkový tábor je taky jako audiokniha, on je namluvený dětmi, takže jsme z toho udělali rozhlasovou hru, je doplněný písničkami, akorát mám to na CDčku a CDčko dostanete jenom vlastně u nás na webu, případně se dá na nějaké akci koupit. Jako doplnění k té knize. Já jsem to starou stáhla. Je to přesně to, co je vlastně v té knize, jenom je to, říkám, je to namluvený dětmi a je to úžasný. No, když jsem tehda přišla za člověkem, který mi k tomu dělal hudbu a říkala jsem mu, co chci udělat, tak se na mě podívala a říká, ty už ses definitivně zbláznila, víš, co chceš udělat? Říkám, vím. Říkám, já se tě neptám, jestli jsem se zbláznila nebo ne, řekni mi, jestli se mnou jdeš do toho. Mm-hmm. Tak on se mnou do toho šel a opravdu udělal nádhernou hudbu. Vznikly nádherné písničky, které tam jsou k tomu a myslím si, že se nám to moc povedlo. Ty děti byly úžasné, je to dětské, je to opravdu s těma přebreptama. My v té knize tvrdíme, že Adam rapuje, tak on na tom CDčku opravdu rapuje. Což já, když chodím na přednášky po školách a mám tam ukázky právě z té knížky, pracuji s tím namluveným audiem, tak když se začne rapovat, tak ty děti těma to začne šít a je to prostě úplně úžasný a najednou se úplně změní ta atmosféra a ty děti jsou úplně super. Takže na tohle jsem hodně pyšná, to je můj klenot, to se opravdu povedlo, i když jsem na začátku právě tvrdila, to nejde. A to je právě ten princip té změny, když my v tom životě budeme tvrdit, to nejde, anebo to, že začneme přemýšlet o tom, jak by to mohlo jít. To je ta změna. Tady třeba sleduju taková hezká básnička o strachu. Jak vlastně tak hezky vedete ty děti, aby ten strach překonali. No. Tak citlivě. Hezky. Mhm. Ono právě i mnozí dospělí si to čtou, jo, s těma dětma, takže tam jsou i návody, byť jsou jednoduchý, tak právě i pro ty dospělé je vlastně ten návod. Jo, učíme to opravdu ty děti, protože děti jsou naše budoucnost a tam je to nejdůležitější. To je taková psychologie v pohádce, ano, pro děti. Ano. Je to jediná kniha na světě, protože to se ještě nikomu nepovedlo. Doktor Hammer zkoušel sice psát nějaké věci, které byly pro děti, ale zdaleka to nemá tuhle tu úroveň. Takže opravdu jediná na světě. Dá se objednat? Dá se normálně na webu koupit. Přes internet. Normálně na internetu, ano, se dá koupit. Dobře. Ve své podstatě měly by být všechny knihy zatím na trhu. Já ukážu ještě jednu na kameru, kdyby jste zapomněli. Tak. Vy určitě znáte knihkupectví Hledající, ten je má taky. Jistě. Všechny. Ano. Ti je mají taky na Slovensku Ezofit Košice. Jo, jinak dají se koupit úplně normálně. Zatím jich je dostatek, zatím je máme. To, co tady ještě nemáme, o čem jsme se bavili, to jsou Střípky. To je kniha, která vyšla pro Meduňku ve své podstatě. Kdy mě Meduňka požádala a tím napíšu něco takového, takže vznikly Střípky. To je vlastně taková, dá se říct, autobiografie moje. Je tam vlastně celá ta cesta, jakým způsobem jsem se k tomu dostala, co se vlastně odehrávalo, kdy jsem si uvědomila, jak ovlivňovalo moje dětství, vlastně moje zdraví, kdy opravdu jsem byla to dítě, ten astmatik, tak tam jsou popisované ty situace a příběhy, vlastně proč jsem byla tím astmatikem, protože ve své podstatě jsem byla usurpované dítě, své podstatě týrané dítě, tak trochu, dneska by se tomu říkalo týrané dítě, u nás fungovala metoda škoda rány, která padne vedle. Takže bez nějakých těch, tak není divu, že jsem vlastně z té rodiny vylezla jako ten astmatik. Měla jsem to štěstí, že do mě nervaly žádný kortikoidy a žádné takové věci, že jsem měla rozumné lékaře. A když jsem odešla od rodičů, tak odešlo i astma. A já když jsem
začala studovat novou germánskou medicínu a když jsem pochopila její zásady a principy, tak najednou se mi odvinul celý můj život zpětně a já jsem tady pochopila, proč jsem byla takovýto neustále nemocný dítě. Já jsem chytla všechno, jak se říká, chytla jsem všechno, co šlo kolem mě. Já už dneska vím, že nechytla, že vlastně to bylo o mém přístupu k životu a o podmínkách, ve kterých jsem žila. No a ve finále jsem se z toho úplně dostala, čímž nechci říct, že bych nemohla být nikdy nemocná. Já jsem taky emoční tvor. Mám jednu výhodu. Vím, jak to bude probíhat, vím, co se bude odehrávat, vím, co to spustilo. A buď si příště dám pozor, nebo si to odžiju znovu. Milá paní Antonie, my vám nesmírně děkujeme za zajímavé povídání a přejeme vám nejenom zdravíčko, ale hodně žáků a hodně klientů. Kdyby naši diváci měli zájem, tak kontakt na vás najdou pod naším povídáním. Já jsem chtěla ještě, ano. Jak jsme začínali tím hezký den, tak hezký den jsem si vymyslela v nějakém 92. roce, kdy jsem začala studovat právě tyhle věci. Ano. Verbální kung fu a další obory. A ve verbálním kung fu bylo napsáno, udělejte něco, co nikdo nečeká. A já jsem tady v Praze vlezla do jednoho krámku a když jsem odcházela, říkám nashledanou a hezký den. Oni se na mě podívali, zarazili. Po druhé, když jsem to udělala, tak mi říkají a vám taky. Po třetí, když jsem odcházela, tak říkali vám taky hezký den. A dneska se hezký den používá jako normální pozdrav. Jinak já od té doby mám i takovou mailovku z té doby. Takže hezký. Tady si přispojuju opravdu to, že tohle to jsem rozšířila do světa, což je úžasný ten pozdrav. A mám z toho obrovskou radost, protože to je důkaz toho, že dobré myšlenky se šíří. Takže hezký den nám všem přejeme.